Kolik se toho pil? Sedm piv, jaký? Desítky, dvanáct, jedenáctky, dvanáctky? Pachovkový a tomu jsem měl možná dva malé panáky, rybky a vše. Něco teď při jízdě? Jsem koukal, že máte v držáku daný pivo. Tam je, to je starý, to je suchý, to je suchý. Takže sedm piv a dva panáky, jo? Kde jste pil? Tady už tamku. Tak, já vás nyní jmenuji zákonem význam podrobení dechové zkoušky na ústek do úst a plynulej výdech pro butonu. První dechová zkouška je pozitivní s hodnotou 1,84. Pane řidiči, já jmenuji zákonem význam podrobení opakované dechové zkoušce po 5 minutách na ústek do úst a plynulej výdech pro butonu. Stačí? 1,93.